Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dnes tu bude vlog a doufám, že teďka je zvuk lepší, protože natáčím na kameru. A bude to vlog z mé rozlučky se svudou, takže jsem zvědavá, jak tohle dopadne. Vůbec nemám ponětí o programu, vím akorát nějaké detaily, něco jsem zařizovala já, vím, co jsem já tady doma nachystala, ale absolutně netuším, co si pro mě holky nachystaly. Jinak nemám skoro žádný make-up dneska, takže se na mě moc nedívejte, protože jsem nějaká celá osypaná nebo co, nevím, jestli nervy. Se bojím, co pro mě holky nachystaly. A teďka už jdu nakoupit, ukážu vám, co jsem zatím vyzdobila a ještě musím potom uklidit, až přijdu večer domů. Tak tady je candy bar, na kterém není žádné candy. Tady bude takový ten stojánek na vánoční cukroví, na ovoce, nevím, prostě takový ten dvoupodlažní, na kterém budou muffiny. Tady budou jednohubky a tam vzadu bude, tam bude dort, nebo opačně, to je jedno. A tady je takový plakátek, na který mi holky dají pusinky a napíšou k tomu své jméno a já se tam na památku do rámečku. Takže tohle by byl candy bar. Potom se přesouváme sem, tady budu mít 3 krabice plné různých sladkostí a dobrutek, které si vezmeme potom sebou. Asi nakonec budeme brát třeba jenom 1 nebo 2, nevím. Záleží, jak dlouho budeme pryč, záleží, kdy se nám bude chtít odcházet. Takže tady je taková nějaká dekorace do holčičího stylu. No a tady je poslední stůl, který taky ještě není nachystaný, ty mám jenom tak na položené věci. Tak jsem upekla bábovku, kterou jsem dala na tady ten podstavec a ten je z Tigru. Potom tady mám tady to nádobí, mám takhle celou sadu a chci, abychom si udělali potom čaj nebo kafe, to je jedno. A tady mám krabice plné kosmetiky, kde mám věci, které mám třeba 2x a chci, aby si holky každá vzala nějaký dáreček. Cukrová vata, tady ty pompony, ty jsem vyráběla, kdyby se někdo ptal, to jsem dělala sama. No, takže tady mám tak nějak cca nachystané a ukážu vám ještě ledničku. Tak to vypadá lednička, takže jsem mi alkohol, kofoli jsem nějaký koupila, teď jdu vlastně do Lidlu a budu dělat nějaké šťávy a něco nealkoholického, takže, nebo možná ještě udělám Kuba, ne Kuba Libre, Sex on the Beach, to bych možná mohla taky udělat, takže bych koupila brusinkový džus, vodku tady mám zásoby alkoholu. Já mám nachystané tašky, za chvíličku vyrážím, pejsty jsou zavření a potom ještě musím trošičku douklízet. Takovýhle dort bych si přála na svatbě. A ty holubičky a ty perličky. My teďka nakupujeme, jsme v OC Flora, jdeme pro zákusky do Ovocného světozoru a čekáme na kamarádku, která přijela až z Moravy, takže teďka jde z Hlaváku, takže proto jsme tady, to je blízko Hlaváku. Přípravy vrcholí, takže teďka ještě nakupujeme nějaké detaily, asi dolů ještě skočím do Alberta pro džus na Sex on the Beach. Nepřiznáš tu vodku. A vodku. Kde se to tady šire? Takže Zuzka má obrovskou tašku, ve které má jídlo. Která se už dávno třpití vlastně po tady téhle taštičce s dárečkem. Ano. Nacpala jsem tam dárečky a i od mojí segry teda. Protože se mi nechtěla, poslala, jo. Že se mi nechtěla tahat 2 tašky, tak jsem to nacpala. To je zlatá. Škoda, že nemohla přijet, no. Cesta byla únavná, dlouhá. Jak dlouho jela? 2,5 hodiny. Linka si šla do bagetérie pro ty brambory, takový ty. Ne, to se musí. Tak, máme všechno nakoupený, tady máme dort koupený, nějaký alkohol a teď jdeme ještě pro něco k snědku a jdeme domů. Takže právě jsem Zuzku přivedla do svého království, Zuzi, můžeš. Otevři nějaký šuplík. Ty krávo, já mám takovou drogerii, tyjo. Tyjo, to je hustý, to je fakt hustý. Holky, tohle mít, tak. A proto jsem holkám... Dokonce života nepotřebuji šminky. No to nepotřebuješ, no to už se ti jenom kupí a kupí, no. Tyjo. Tyjo, no. To je hustý.
běžela tady do Edenu, do práce pro nějaký jako speciální věc na program. Já tady jako řídím s korunkou na hlavě, jsem si teďka uvědomila. Takže Kikina přišla teďka vlastně přišli všichni a ona jako hnedka mi na zobí a víte, co mi řekla? Zopakuj to. Že tady je bordel. No tak jasně, že tady je provozní bordel, tady jako neskutečný bordel, jo? No proto to umíme. Proto se do kuchyně nemá vůbec chodit. Ježišmarja. Čau Kami, čau světkyně, dneska natáčíme, ty máš jako takový výstřík, jo, to ti mi rád, jo jasně, jdeme do toho baru, tak to chlapům no, vyfotíme. Musíš odpovídat jako jeho názorem, jak kdyby zba on, chápeš, takže. Vaše první seznámení proběhlo kde? V hospodě. Ne, on říkal na disco, takže si napij. Ale plno tu, jo. No. Měla jsi zjí průhledný brčko, aby jsme to viděli, jestli vůbec něco ucucáváš. Jo, musím mít pořádně za škraněma, no. Co, nebo kde jste byli na vašem prvním rande? Na prvním rande? Jo. Jsme nebo jakože kde? No, to je dobře. To je dobře. Protože byla zima a my jsme jezdili autem. Jakou část má on na tobě nejraději? Prsa. Jo. No. Vaše první pusa byla kde? V autě. Ne, to vím. Máš ještě prý. A kdy to bylo, mi taky řekl, pamatuješ si to? V autě to bylo. Prý to bylo na hřišti. Na hřišti? To stejně se musíš napít, takže zde stejně jedno. No tak to si s ním teda jako to je blbě, to bylo v autě. A kdy jako třeba ve dne nebo v noci? Večer, když jsi se loučila, šla jsem domů. Viděli jste ty škraně? Jeho nejoblíbenější film. Forrest Gump? Ne, ale to je takové asi hodně... Tak takový to, no, počkej, já si vím ještě to něco s Jiřábem, se Jo, dobře. Jo, to je dobře. Jo? Mhm. Dobře ty. Něco s Jiřábem. Černý jestřáb se střelen. Jo, jestřáb, no mi tak Jiřáb jestřáb. Kdo se přijde dříve udobřit? Já? Ano. Kdo má poslední slovo? Já. Já si nechám na sobě tu fialku. Nech si fialkou na sobě. Ale. Super, to je krásný. A jakože, já ti budu točit takhle. No pořádně tam prostě, pořádně tam vraž. Pořádně tam vraž. No prostě to hodně obtisknout, víš, takže tam pořádně to, neboj se toho. Je, to je krásná. Odobně, to je aj nos. Super. Kikinka. Děkuji. Ty jsi taky, jak kdybys byla mrtvola. To je skvělý. Teď jdu na dary. Tady. A první beru Intimissimi asi. Takže Intimissimi. Tam byla košilka a pusle s mimo. Uplasatě? Jedno, je to jedno slovo. A když třeba někdo útočí, tak... A tak. Ne, tak to... Je to útočník. Je to řad slova, co udělá ten druhej, protože... Obrana. No. Jaha, ty jsi tak šikovná. Za kolik to... Proč nemám já právničku v týmu? Já jsme zapomněli na tři pitek. Tak na všechny. Díky. Ne, na tebe, to je tady večer. Tady je moje parta. Parta nic. A tady ještě Kikuška a tady je Pavlínka. Takže míříme na Staroměstské náměstí a říkala jsem tady zrovna, že Pavlínka má krátkou sukni, takže je dobrý, že nemusíme platit za pití, protože nás určitě všichni pozvou. Sraby, já jdu pěšky. Podívejte se na ní. Tak, ale jak vystartovala, jako jsem to vůbec nečekala. Frisko, pokračují v krasu jízdě. V jakým to baru jsme? Jak se to jmenuje? Body Gita. Tak nám to donesli.
DJ super, obsah super, ale pak přijde blbeček, který vám řekne, je tady rezervace na 11, tu lidi přijdou o půl hodiny dřív, a je mu to pejedno. Dělejte, dělejte! No ale my jsme teďka na Staroměstském náměstí a jdeme asi do Černého divadla, tady za Kikininým přítelem, uděláme mu přepadovku. Ale potřebujeme koupit cestou něco k snědku, protože jsme všechny chycený, tak já jsme to trošku zajedli, uděláme si takovou krásnou procházku, že nás totiž vykopli, protože už tam byla rezervace do 11. A nebyli tam žádní chlapi. Kikino! Komu? Co? Teďka čekáme na trdelník tady po cestě. To je naše grupa, tady mi paní nechce prodat tyčku selfie, ale tak co se dá dělat? Kiki je pizza, takže teďka leze pořád do závěru. Normálně při normální situaci by mi tam vůbec nalezla. To bude zajímavý vlog, jako hodně zajímavý. Co to bylo? A za mnou takhle. Uličky Prahy. Originál. Normální Ne, originál. No však jo. A jeden smutel. Ale to nevím, ale já jsem to zamkla tu. A vypas to? Čočku. Otevřu? Když to zavřu, tak to vypnu. Já jsem si točila. Takže Kikina nepoznala svého kluka. A tady tento teda není, takže otevřu to na Kikinu. Teď svítí jak sluníčko. Styď se. Pak řekneme Jirkovi, že to byl cizí kluk a že se na něho usmívala. Pojďte, ale počkej, tak stop. Na tři, dva, jedna, teď. To je v centru Prahy prostě. Trapas. Co říkáte? Kolik mám splněný? Myslím, že ne. To neplatí. A co neplatí? Točit, ale teď jsem jako splnila třetí uko. Vytáhla jsem tady ze slečny kolem jdoucí telefonní číslo. Dvojku jsem splnila s Jiřím, jsem měli tanec a akorát ten drink asi ne seženeme, protože všichni tady čumijou na fotbal. A kdo by chtěl v tom případě kupovat blondýně jako drink? No je to trapas jako. No. Tak my už stáváme, venku je nádherně. Ale nebyla jsem nějak moc opila, za to jsem ráda, že jsem se úplně neožrala prostě. Nedělala jsem žádný teda pás, doufám. Vím, že tramvaj se točili. Bylo nás vlastně dohromady 7, což si myslím, že bylo úplně super počet. Čau, Pařmenko. Čau. Ty co, donatáčela závěr videa? Jo. Čau, co to máš? Tebe. Ty jako svojí ženě nosíš po rozlučce květinu, ještě ani nevíš, co na té rozlučce vyváděla? No, že vyváděla úplně všechno, co mohla. Ty jsi hodný manžílek budoucí. Mino, to nemusíš uklízet, já to uklidím. Počívej, jsi měla vášnivou noc. Náročnou. Náročnou. Miluju tě! Ahoj. Tomovi už jsem ukázal nějaký fotky a videa, tak byl šokovaný. Že? Myslím, že? Ale z mojí strany. Já jsem měl nějaký meze. Ty jsi právě žádný meze neměl, ty jsi prostě šel a vypnul. A strana by byla, kdybych tam dala i nějaký záběr z tvojí rozlučky. Ty jsi dělal nějaký záběr už? Ne, proto to říkám, že... No ale kluci mi to říkali, že ty jsi nedošel ani na ten lesní bar, že ty jsi prostě po cestě vypnul. Nedošel. Asi trošku bordel jsme taky dělali, ale říkám. Jo, akorát nevím, jako absolutně, kde jsem si odřela ruku a nohu. To je pravda, no. Já mám prostě odřenou ruku a nohu, patu a já nevím, kde jsem si odřela.